Cože? Víte, jak pouští tam ty bublinky? Tak zastavíme po vodu. Potom má krásné holkyně. Tři. A! Tohle bo asi na mýžele. Mýžele. Lebo snechtěle. Leba. Já jenom vlasu. Tak, to je tam nepáč. To je hezká. Koukej. Musíš se vyhnout. Musíme počkat, až se nám připlave ten kap. Pak ho... Už... A se plave. Tak...